O, widzisz. Co myślisz o pozostałych Zajímají mě nowicjuszach? ostatní novice. Antoni. Víš něco? To, že šel do kláštera dobrovolně, protože rád pomůže. Czyżyk? Co bys mi řekl o... No, je to sice veselá kopa, pořád by se kamarádil, ale do kláštera se podle mě nehodí. Divím se, že ho odsud bratři ještě nevyhodili. aha. Být To wszystko, co chciałem wiedzieć. Dobra, koniec rozmowy. Siemasz, Antoni. Co pak, bratře? Co sądzisz o innych nowicjuszach? Zajímá mě, co si myslíš o ostatních novicích. Co bys mi řekl o Číškovi? Nenašel bys člověka, který by se na mnicha hodil méně než on. To neznáš pana Ptáčka. Slyšel jsem lecos a Čížek mu musel být podobný. Rvačky, pití a ženské sukně, jenže pak skončil tady. Okej. Proč je v klášteře? To právě nikdo neví. Možná se před něčím schovává, možná je tu za trest. Myslíš, že něco skrývá?